Dobrý den, jmenuji se Martin Kantner a v ekonomických stavbách pracuji jako manažer stavby. Pojďte se se mnou podívat o pár týdnů zpět, kde jsem pro vás natočil videa staveb rodinných domů. Dobře se bavte. Prohlídku staveb zahájíme v Babicích, kde jsme na domu Lucie 6 provedli servisní prohlídku. Ve Zdiměřicí bylo provedeno natažení fasády a uvnitř domu se provádí přípravné práce pro montáž obkladů a dlažeb. Provádíme nadezdívky, sádrokartonářské práce. Tato stavba se nachází v pražských Řeporích a jedná se o individuální řešení projektu. Ve Vlkýši nedaleko Plzně byl klientům do užívání předán dům s označením Economic 7. Další stavbu máme v Kozmicích a jedná se o dům katalogového označení Economic 14. Na sestavě rohového okna jsou použity předokenní žaluzie s přiznaným krycím plechem.
Dvojdům číslo 6 máme v Dobřejovicích a zde byla dokončena montáž střešní krytiny. Klientům v Líních nedaleko Plzně stavíme dům Lucie 27. Na stavbě byla provedena montáž vazníků. Nyní se nacházíme ve Středoklukách, kde byla provedena montáž obvodového zdiva prvního nadzemního podlaží. V katalogu domů tento dům najdete pod označením Galileo 5. V Masečíně jsme si převzali pozemek pro stavbu rodinného domu typu Economic 7. Dvojdům 17 stavíme pro své klienty v Mrači. Uvnitř domu se provádí natahování omítek. Referenční focení jsme provedli na stavbě v Ohrobci. Jedná se o dům s katalogovým označením Dvojdům 19. Dům Kristýna 8 jsme předali klientům do užívání v Planý u Mariánských Lázní. V Přehýšově byla provedena betonáž základové desky domu Economic 14. Dům Kristýna 27 stavíme pro svoji klientku v Roztokách u Prahy. Ve Strašicích jsme předali klientům dům Katka 12. A to už jsme ve Strašíně. Zde se nachází dům s katalogovým označením Dvojdům 24.
Pavla 9 máme v Líních u Plzně. Zde provádíme dokončovací práce. Ve Svojkovicích na domu Katka 15 byla provedena montáž vazníků. Nádherný dům s katalogovým označením František 16 jsme svým klientům předali nedaleko Prahy. Dnešní prohlídku staveb ukončíme na domu Kristýna 8, kde jsme provedli servisní prohlídku. Dům se nachází ve Vyžlovce. Pro dnešek je to vše. Blíží se konec roku a tak já vám přeji krásné Vánoce, šťastný nový rok 2021, ve kterém se s vámi těším na shledanou.